Gypsy boy. Píše se to tvrdý a měkký, měkký. Na začátku to tvrdý a měkký a čárka tak nahoře a boy měkký, teda malý a tvrdý odebírej. A když tak řekněte Gypsy, dneska se zleju já, protože to je prostě nejlepší track. Jestli to já nevěříš, tak si to pust. A jestli tomu furt jako nevěříš, tak jdi někam, protože když to má 11 zhlédnutí, teda 11 odběratelů, tak to je úplně jedno. Hlavně, aby si to slyšel, protože to je největší track. Radši mě nevytrabuj, bla. Hej, a tady ten track asi bude nejvíc nudnej, protože to tady ten track vážně bude asi nejvíc nudnej, protože už mě to vážně dneska nebaví, už mě to jen nebaví. Jdu si po ulici, potkám někoho, strčím ho na zem a řeknu mu promiň, tak jdu prostě dál a někdo do mě vrazí a je to prostě razy a potom jde to mrazy a dělá se ti na sobě, dělá toto na tobě, dělá na tobě hezky pokusy, to se mi líbí, potom to je reedy, potom to je tak, jedno se je tak a potom to je tak. A je to prostě jedno, a je to prostě takhle, a je to prostě tak. A potom je to rakla, a potom je to takhle. A démone jeden, už se mě nech, už mě hodně dělal. A potom je to dělal, a dělal si je hodně se mnou, potom je to dělal. Dobrý, už jako normální člověk, kámo, ano a co, že se tady bojíš úplně čeho? Kámo, a dělal bych to rychle, ale nemůžu, protože za mnou stojí démon. A kámo poslouchá, takže jestli tohleto nebude mít, kámo, už to vážně a mám to rád a hlavně je to tam a kámo je to pam a kámo někomu bych vážně už něco udělal, potom to je a potom to je rakla a potom to je sakla a kámo a udělal bych ti vážně něco, ale vážně nemůžu, když za mnou teďka stojí démon, tak já za to nemůžu. Protože to je, kámo, teďka mě šeptá něco do ucha, řeknu ti to moucha, říká ti to moucha, říkáme že mi tady lítá moucha, tak ji prostě tě zabij, jinak to bude raky, jinak ti dám a jinak ti dám něco, a jinak ti dám kámo, a jednu sles, a bude to fakt hodně. Kámo, dneska to fakt nezabil, nemáš na to sílu. Počkej, dám ti tu sílu. Kámo, a dneska to je znuděný, protože to je hezký kakaní, protože to je prostě takový. Kámo, tak čau, protože už mě to nebaví. Tak čau.